čau, moje jmenu Sami a dneska je to event z Brawl Stars. Wow. Je to konečně po delší době a je to event o 30 gemů. Aby to nebyl nějaký háček v tomhle videu, tak dneska budu trolit lidi. Takže pokud se chceš do tohoto eventu nebo do nějakých jiných eventů zapojit, tak to máte na Discord server, který máte hned tady v popisku, takže se můžeš napojit na Discord server, protože tam děláme hodně eventů, je tam super komunita, můžete se mnou popovídat, takže doporučuji se tam napojit. Ok guys, ještě předtím dej sem odběr, protože zvonečka, protože tady můžeme taky dělat eventy o gamy a ještě na kanále probíhal event o gamy. Tady máte na kartičce, takže se tam můžeš zapojit. Ok guys, jdeme do videa. Takže už jsme tady, jo, jinak taková zajímavost, teď je apríl, takže je to takový, jakože navazuje. Takže já tady dám nějakou, takže dáme tam. To bude dobrý, hej, oni se asi na tu mapu dívali, teď už možná ví, že začínám trolit. Ok, let's go, já se nevypl boty, ale tak doufám, že to nebude vadit. No, to je hlavně nebezpečné tady jít na boty. Asi jsi má dynamajka, ok, a hej, já to nemůžu jít, pozor. Ne, nemůžu tam jít. Tak počkáme si, až tady zaběšený asis. Nice. Nepůjdeme na toho boa, tak budeme. Nemůžu tam jít, protože tam, když prostě půjde na mě. Jo! A teď je po něm. A když se podíváme, tak je tady Spartabas. Takže teď už asi to napočet, promiňte, že tady málo lidí. Ty jsi strašný, promiňte, že tady málo lidí, protože spoustu přišlo, protože momentální chvíli tady Jakub Destro streamuje tam toho PSG, já prostě nechápu, jako, já bych tam taky šel, ale chápím, jestli je tady event, já jsem se na to domluvil, prostě pohodě. On mě zase přehodil? Hej, si děláš legraci. Kolik máš ještě gadget? Kolik máš ještě gadget? 2000 years later. To jsme přehodí. Ještě žena na tamtu stranu. Hej, hezky, pěkně, teď já tady vyhraju. Ale teď už to nedá hlavně o výhru, teď on prostě nějak zdechne a prostě. Bude to taky. Ok, vzdechněte jak vzdechnačky, já nevím co ještě, chcipněte, ne? Vzdechněte. Vyhrali jsme, takže máme tu další mapu a další mapa je tu Bro. A když to dáme, tak tady budeme takhle my dva proti sobě. Takhle vypadá ta mapa, je to hodně strašný troll. Takže minulou hru vyhrál Sparta, takže Sparta má první bod. Takže lidi, jdeme na další hru, už jsem konečně vypl boty, jsme jedný s tím. Hej, let's go, co si děláš legraci? Já mám trošku výhodu, že mám tady gadget, takže to je step back. A jak se mě napálil? Ne, to si děláš legraci, oni vážně. Pořád neví, oni to je strašně šišatá, protože já jsem udělám, že takhle prostě je klikatý a potom tady ta cesta jde k naší brance. Takže takový klikatý. To je dobrý troll, to je dobrý troll. Ne, tady tou dírkou taky to může se. Ne, ty. Tak jsem teď použil špatně, ale. Ne, ach jo, škoda. Ona je knubička, ach jo, hej, tak to jsem si nebrněl, brat Dynamajka, to jsem nevíc pokakal, ale doufám, že to nějak nevá, protože. Protože, dobrý, krása, prostě krása. Takže vyhrál Matiko a Asis, takže Matiko, Asis a Spartabos máte jeden bod, jo. Jdeme konečně na další mapu a ta další mapa vypadá takhle. Má tedy prostě takový klikatý a jediný se tam hodí speciálně, že prostě se takhle koluješ. Takže jdeme na další hru. Pro asi El Prima, protože si myslím, že je hodně dobrý. Jdeme na první hru. Konečně let's go. Hej, Sparta se trošku hraje, hej, náš tým to trošku kazí. Je tady Soboti, že? Ne, nejsou teda. Je tady trošku máme boty, ale. Ale je to teď to strašné, já jsem to trošku nevyměřil, ale chápeme se, protože nemusí být všechno dokonalý. Jsme se ani jinou nepotkali, hej, ne! Tam ti boti to hodně přehnali. Hej, tak ti boti jsou strašní! Kill! Dolí krása, kill! What the fuck, to jsem to trošku nepochopil, okej. Okay. Oh, jak netrefil tu ultinu, haha, let's go!
Hej, tak ty jsem trošku přehnal. Ne, ty jsem to přehnal. Ach jo, on to někdo vzal asi broka. Já nechápu, co si teď v této době musí myslet. Hej, on to zase netrefil, ty! Ten je nějak levej. Nebo já nevím, co ještě. My prohráváme. Dobrý, prohra. Takže Rakuko má dva body. Což má dva body. Takže jdeme na další mapu a ta další mapa je, prosím vás, takhle krásně dokonalá mapa, která... Dobrý, vhodně doufám. Jdeme na další hru, další tru mapa, prostě chápeme se. Hej, proč? Hej, rychle to projdeme. Ne, to projdeme. To je těžký, tak těžký jak prase. To jsem hrál potom dřív poutama a botí to, protože projeli jak něco, protože ti mají tak strašnou Wi-Fi-nu a protože nemají žádné lagy. Půjdeme to tady trošku projít? Ne! To si děláš legraci. Zas to tady projedeme? Ne, co to zase udělalo? Co to zase udělalo? Ještě, že to prohodilo tam. Ještě, že... O 20 let později. No, na to nemáme. V pohodě, teď nic nezničíme, nic nás tady neohrodí. V pohodě, let's go. A teď zase. Samé, soustřed se, jdeme v pohodě, Wi-Fi na nás nebude otravovat. Jdeme. Let's go. Jdeme na další cestu. Končím! It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the f*** are your parents? Já na to nemám nervy, hej, co to je za troll, to mě to trolí, chápete? Prostě mě to taky trolí. Hej, to nejde, tohle prostě nejde, já tohle, já se na to zdávám, já nevím, co si děláš, legraci? Pojde. Vyhrál Matiko, takže vyhrál Matiko, který má 3 body, za ním je Asis, 2 body, a takže vyhrál si, ještě se potřebuji zeptat, klidně napište šině do chatu, že jaký to byl vážně dobrý troll. Jakože ten tlačítka, jakože ten skáče, mě prostě tak hrozně bylo. Já vím, to byl strašně dobrý troll, jakože 30 gemů, jo, to dostaneš, to ti nechci říct, že nedostaneš, ale ne, že chci říct, že... Jak to říct? Já prostě jsem vás chtěl vytrolit s mapama, takže Matiko, potom mi dáš účet a já ti dám těch 30 gemů. Protože momentálně chvíli mám tak 400 korun a nevím, co s nima teď dělat. Takže lidi, už jsem tady a konečně mám jeho účet. Jmenuje se Matiko, má 19 000 pohárků, což je hezky. Já právě se s ním volám. Dobrý den. Co bys tomu řekl? Jsem rád, že jsem vyhrál těch 30 gemů. Veľmi si toho vážim, ale dúfam, že niekto druhý event vyhrá, niekto druhý, lebo ja chudne, nech sa vyhrávať. Nech si to zaslúži aj niekto iný. Jo, takže tak. Takže ja idu koupit. Takže platba probíhla úspešne. Máme tady 34 gemu a ten človek, takže hezky pekne zaflexil si tady s účtem, že tady má PSG Majka. Takže okej, pro dnešní video to je všechno, dúfam, že sa vám líbilo. Tak sem šupni lajkos, nebo odběros, aby ti nenúšli další videa z těchto vážně super videí. Okay. A takže pro dnešní video všechno, mějte se krásně a čus!